Dnešním tématem jsou způsobová slovesa. Hodinu ale opět začneme opakováním, kterému dáme aspoň 30 minut a můžeme k tomu využít aktivity z minulé hodiny ohledně krizových situací a těla. Pak vás čeká nelehký úkol. Musíte vysvětlit význam způsobových sloves. To samozřejmě můžete přeložit, ale teď zůstaneme v linii výuky bezprostředkujícího jazyka. Začneme slovesem muset. Není nic jednoduššího, než ukázat to, že musíte na záchod všichni pochopí. Potom si napíšeme na tabuli v pondělí do školy, v sobotu. A k tomu máme dvě kartičky: musím, nemusím. Pak už jednoduše naznačím, že v pondělí musím do školy a v sobotu nemusím do školy. V tuto chvíli je vše jasné. Teď to potřebujeme procvičit, zažít a ptáme se proto dětí, co, kdy musí dělat. Takto postupujeme i s ostatními modálními slovesy, například se slovesem umět, které vysvětlíme na slovesu létat. Pták umí létat. Pták umí létat. Já neumím létat. Já umím chodit. Následně napíšeme na tabuli další slovesa, která už děti znají, a můžeme je spojit se způsobovým slovesem umět. Ve Vlaštovce 2 můžeme navázat krásnou aktivitou, při které děti chodí po třídě. Zjišťují, co kdo ve třídě umí, a potom si o tom společně povídáme. Další aktivitu na procvičování způsobových sloves najdeme v této publikaci od Zdeny Malé jazykové hry. Je to oblíbená hra prší, jenom se u ní mluví. Je vynešená karta v pondělí muset a obrázek tance. Potřebujeme z toho udělat větu v pondělí musím tancovat. Potřebujeme úterý. V úterý chci pít čaj. Ve středu musím plavat. Ve čtvrtek chci nakupovat. A já pátek nemám, takže si musím klasicky líznout.